Dnešní proměnu pořadu Jak se staví sen děláme s vědomím, že pan Honza má alergii a jeho syn exém. Může mít vůbec alergii k domácí zvíře? A co kytky? A čím se musí uklízet, aby se alergie a exém utlumily? Podívejte se na reportáž. Když jsem byla malá, tak jsem neměla žádnou cističku vzduchu doma, nic takového. Ani žádnou krabičku s záporným jontama. To jsme prostě šli vždycky do hlubokého lesa nebo někam. Čističky vzduchu si myslím, že jsou poměrně přínosná věc pro alergiky, protože v dnešní době pacienti nerady slyší různá omezení. Rodiče bohužel ale poučí v bytech a děti zase naopak nebo i dospělí milují domácí mazlíčky. Takže v bytě se objevuje kupodivu ještě více alergénů, které opravdu škodí a hlavně dětem. Kristiánek vlastně má problém s nosní mandlí, což není zase až tak zásadní problém, asi mu ji nenechám vytrhnout, ale docela dost chrápe. Takže já jsem se radila s paní doktorkou, říkala, že by bylo dobrý mít doma čističku vzduchu a vlastně zvlhčováč. Dávám ji i Kristiánkovi do ložnice na noc, protože se mu hezky dýchá. Čistička funguje tak, že za hodinu puštění té čističky se vzduch přefiltruje. Je důležité, aby si klient vybral správnou firmu a nejlépe, aby se dotazoval přímo, jestli mají akreditaci buď ministerstva zdravotnictví nebo odborné alergologické společnosti. Máme tady krásný designový bílý přístroj, co to vůbec je? Ano, tak dovolte, abych vám představila sofistikovanou čističku vzduchu. A čím slouží? Čistí vzduch od všeho možného, co si dokážete představit. Menší, větší části prachu, spory, plísní, třeba děti, kteří mají někdy nějaké závažné nemoci, tak to způsobuje bakterie legionella, kterou taky dokáže odfiltrovat, taky toxiny z ovzduší, zápachy a podobně. A navíc má ionizátor, to znamená, že produkuje takzvané vzdušné vitamíny. Takže se smějeme, usmíváme se. To taky vyvolává dobrou náladu, ale samozřejmě slouží to i na zvýšení imunity. To znamená, krásně se nám dýchá, usmíváme se u toho. A ještě mi řekněte, kam se to dá umístit. Můžete to postavit na zem nebo pověsit na zeň, oboje je možné.